Dovolím si tvrdit, že v České republice neexistuje čtyřicátník, který by neznal filmy o malé Lucii a dvou formelácích. Málo kdo ví, že ve skutečnosti šlo o šestidílný seriál, vyrobený pro západní Německo, který byl následně sestříhán do dvou filmů a vysílán v češtině. Ač v něm hráli čeští herci a většina se natáčela v Československu, prostředí mělo navozovat západní Německo. Naplněný obchodák, západní oblečení, pestrobarevné zboží a auta se západoněmeckou značkou. Jak popsali později herci, některé exteriéry se natáčely v Kolíně nad Rýnem a odtamtud museli všichni sesbírat prázdné obaly, které později použili k navození atmosféry západního Německa v Československu. Seriál byl natočen už v roce 1979, ale k nám se dostal zpětným odkupem a předabováním až v roce 1983. Pojďme se spolu podívat, jaké jsou osudy hvězd z tohoto nestárnoucího díla. Ani nevím, jak se jmenujete. Protože je to strašný tajemství. Kdyby ses to dozvěděla, zaševěla bys, třásla by ses až do smrti smrťoucí. Protože doopravdy... Co doopravdy? Doopravdy nevíme, jak se jmenujeme. Žanetě Fuchsové bylo v době natáčení 7 let a v době uvedení filmu v Československu už 11 let. I tak nešlo o její prvotinu. Už v 6 letech vystoupila ve filmu Kočičí princ, zahrála si i v Chobotnicích z druhého patra, Létajícím Čestmírovi nebo ve Vlaku dětství a naděje. Pravděpodobně se jedná o vůbec nejtalentovanější dětskou herečku v Československu. O to více je zarážející, že nebyla přijatá na konzervatoř pro nedostatek talentu. Opravdový důvod můžeme jenom hádat. Zlé jazyky tvrdí, že vadil její úspěch v západním Německu. Zítra máme s klukama spoustu práce. Musíme vyletět do osmisté galaxie a navíc přepadnout dostavník. A já mám ležet v posteli a pít heřmánkovej čaj. Táto, uznej, že jít ven je důležitější. Všechno nestihnu. Kuchyni uklidím, ale hrát si s panenkama, to už vůbec ne. Odešla tak na ekonomickou školu, kde měla přes četné nabídky kvůli školním pravidlům zakázáno točit. Žaneta v životě vystřídala hodně profesí, od sekretářky přes účetní, aby nakonec opět skončila u filmu. Neskutečnou pílí se vypracovala od manažerky castingu na pomocnou režisérku nekonečného seriálu Ulice, kde už dostala dvě menší role. Cestu ke svojí lásce filmu si tak nakonec i přes mnohé překážky našla. Tak neslyšíte? Vstávat. My nemůžeme. Protože jsme lední medvědi. Zlobivce Osvalda stvárnil nezapomenutelně Michael Hofbauer. Poprvé se objevil ve filmu Páni kluci, do kterého ho vybral přímo ve třídě režisér Petr Zelenka. Pak střídal jednu roli za druhou. A přestože Osvald v Lucii představuje vrchol jeho kariéry, objevoval se ve filmech a seriálech i jako dospělý. Nebylo to však už na plný úvazek a tak se živil jako osvětlovač v divadle na Vinohradech. Znáš to? Mouchací kuličky. Co neřveš? Dřív jsi řvala, když se na tebe někdo jen kouk. To bylo dřív. Teď už budu chodit po prázdninách do školy. Jeho život poznamenala zákeřná nemoc. Na krku mu vyrostl zhoubný nádor. V roce 2006 prodělal operaci a sérii ozařování. Přišel přitom o slinné žlázy i zuby a mohl jíst pouze tekutou stravu. Svůj těžký osud si ale nepřipouštěl. Jeho poslední přání bylo podstoupit plastickou operaci a vrátit se k filmování. Bohužel těsně před ní zemřel. Jen několik dnů po svých 49. narozeninách. Jaruško! Ahoj! Fajn, že pozdravu maminku. Uááá, svátky mě právě zabudlíky buliky. Co sem vůbec leze? To víš, Osvald. Osvaldovu maminku si zahrála slavná herečka Hana Maciuchová, kterou bohužel také pronásledovala zákeřná nemoc. Proslavila se jí v roce 1974 v necelých 30 letech jako temperamentní Anče v krkonošských pohádkách. Od té doby se stala populární seriálovou herečkou, objevila se v Nemocnici na kraji města, Ženě za pultem nebo v Chalupářích. Hrála i v nekonečném nováckém seriálu Ulice. No co je? Děje se něco, Kristo? Ne. Nic. Já jenom nemůžu za to, že máme syna idiota. Hanu Maciuchovou celý život pronásledovala krutá nemoc. V roce 1993 zemřel na rakovinu její partner Jiří Adamíra. V roce 2010 pak na stejnou nemoc zemřel její kolega a kamarád Bořivoj Navrátil. V roce 2017 se stáhla do ústraní, aby bojovala s nádorem prsu, který podobně jako dříve její maminka porazila.
Rakovina se jí bohužel v roce 2020 vrátila a napadla slinivku. Hana Maciuchová se rozhodla strávit poslední měsíce života v rodinném kruhu a proto odjela za rodinou na Moravu. Strávila tam svoje narozeniny i vánoční svátky. Zemřela 26. ledna 2021 v nemocnici v Olomouci. Jsem velmi zvědavá, jak mi přehraješ bang, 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 vzdejte se, ubozí pozemšťané. Krásnou Lídu si zahrála dnes velice populární herečka a moderátorka Mahulena Bočanová. Už ve 3 letech účinkovala v reklamních spotech a v roce 1975 se objevila ve slavném seriálu Chalupáři. Vystudovala Pražskou konzervatoř a hostovala v Národním divadle. Za svou kariéru hrála v desítkách filmů a seriálů, v poslední době například v Ordinaci v Růžové zahradě nebo Temném kraji. Věnuje se i dabingu a fotomodelingu. Každý, kdo chce být v partě, něco sek. Jen ty a Lída ještě nic. Náhodou se klesem mejdlo. Mejdlo neplatí. Řeklo se něco užitečného pro všechny. Ale je voňavý. Mejdla mám až pokrkem, se na ně podívám. Mohli být spolu. Lucka s Lídou. Ve dvou je to přece jenom lepší. A kdyby něco, takže nic. Mahulena je člověk, který přirozeně přitahuje bulvár. Český internet je doslova zaplaven články o tom, co dělá a co měla přitom na sobě. Budeme se tedy při líčení osudu držet ověřených faktů. 2 roky byla vdaná za podnikatele Martina Svobodu a později 8 let za bývalého hudebního vydavatele Viktora Mráze. Dále už pak není v silách tohoto videa sledovat četné vztahy této herečky. Ze vztahu s Mrázem zešla dcera Márinka, která sice zdědila krásu po matce, bohužel však trpí autismem a vyžaduje náročnou péči, kterou jí máma i při svém vytížení s láskou poskytuje. Čau. Ahoj. Dobrý den. Nazdar. Ahoj. Nepotřebujete něco? Ne, co by? Co zas ty dva vyváděj? Ani se neptej. Ty tu zase dělají zmatek. Postavu dědečka, lázeňského lékaře na penzi, si zahrál Jiří Pleskot. Divadelní herec, který hrál často jemné intelektuály, strávil v divadle na Vinohradech 40 let. Díky podobě s druhým československým prezidentem Edvardem Benešem jej několikrát stvárnil před kamerou. Bohužel tím pomohl normalizační komunistické propagandě. Jak Nizrady, tak Sokolovo a Vítězný lid, kde všude Beneše hrál, představovali tendenční a pokřivenou propagandu s cílem poškodit našeho druhého prezidenta. Já s podivem, že v roce 1977 ve filmu Vítězný lid poškozoval Benešův obraz a oslavoval komunistický převrat, aby 2 roky poté točil pro Německou spolkovou republiku Lucii Postrach ulice, na které byl jasně vidět obrovský náskok západního Německa před socialistickým Československem. Aj, není kam spěchat, nějaký idiot mě zaparkoval se stejným před garáží. Kdo asi? Já? První Pleskotovou manželkou byla oblíbená herečka Jiřina Jirásková. Po 2 letech manželství se Jirásková zamilovala do kolegy Jiřího Valy, který v té době chodil s herečkou Jiřinou Švorcovou. Druhou manželkou Jiřího Pleskota byla o 10 let mladší televizní a rozhlasová moderátorka Olga Čuříková, kterou si vzal právě na popud Jiráskové po 15-leté známosti. Zemřel 1. prosince roku 1997 po dlouhé těžké nemoci ve věku 75 let. Raf! Klidně spí. To byl asi dědeček. Maminku a tatínka Lucie si zahráli známí herci Daniela Kolářová a Jaromír Hanzlík. A přestože jejich osudy pro tentokrát vynecháme, mohu prozradit, že Jaromíru Hanzlíkovi se budeme věnovat hned v příštím díle, kde rozebereme legendární seriál, v němž si zahrál hlavní roli. Filmy Lucie Postrach ulice i A zase ta Lucie představují krásnou rodinou podívanou s na tu dobu výbornými triky, neotřelým prostředím západního Německa a skvělým hereckým obsazením. Kořením scénáře jsou originální situace, vycházející z nadpřirozených schopností 2 formuláků, Ferdy a Ferdy, v podání Josefa Dvořáka a Jiřiny Bohdalové. Ač nám herci za ta léta zestárli, filmy zůstávají stále zábavné a krásné chvíle u nich zažívají jak malí, tak velcí diváci. Jedna aktovka je stejně až moc. Ukáž. No, to jsem zvědavá. Hele, co jsme všechno dostali. Leoš, Jirka. Dík.
Taky mám ledový pohár, Lido.